No, a jsme tady zpátky. Je to druhé video, to už je vyloženě pro vás, co jste se prokousali V IP sekcí a jste e, naladěni se proklikat. Takže dali jste si čes distribuce. Já to když tak ještě můžu vrátit, abyste věděli. E, odkud přicházíme, kde jsme a kam jdeme, kam kráčíme. 6 distribuce CZ, nové připojení, my jsme si zvolili, pozor, zvolte si výrobnu, ne mikrozdroj, to je levárna trošku, takže výrobnu, zmačkneme výrobnu a už tam máme výrobnu. A v tenhle ten moment, uuuu, uh, pojď, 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 a v tenhle ten, mám toho otevřeno hodně, chtěl jsem vám, aby, tak, a já jsem klik asi na něco jiného, přátelé, omlouvám se, já jsem překlik, já jsem na spínání času, tady se můžete i dozvědět, kdy vám zpívá nízký a vysoký tarif, ale většinou máte už jeden tarif na celý den, takže už to je taková jako blbost, ale čest si toho teď dělá jako reklamu. Tak pro výrobce fotovolta, například fotovoltaika, Solární panely pro vlastní potřebu připoje novou výrobnu, rekonstruuje stávající nebo chce zvýšit její výkon provedeme vás základními kroky procesu připojení. Já tady odkřížknu tohle ten, zeptejte se nás, oni vás hned přetáhnou na kčezu. Tak a jdeme na to. Vyberte, jaký typ výrobny potřebujete připojit a dostanete více informací. Takže určitě to bude nějaký rodinný dům, byt, chalupa, bytové domy a podobně. Nebude to asi na pozemku, a nebude to ostatní objekty jako provozovny a podobně. Nějaký, takže když byste byli někdo, že byste měl továrnu nebo kanceláře, tak asi to bude spíš tam. Tak a už to přeskočilo. A když jsme klikli na rodinný dům, byt, chalupu nebo bytové domy, tak jaký výkon výrobna bude mít. Takže, e, přátelé, e, i když byste si chtěli dělat, a kolem 10 kW, stejně bych bejt vámi si kliknul na 50, na stovku neklikejte, protože tady už budete dozorovaný erů, Energetickým úřadem budou vám diktovat všechny ty věci a nad 100 kW to už jsou takový. Když máte tu firmu a pojedete přes IČO a přes tyhle věci, tak si určitě klikněte, raději bych si kliknul nad 100. I když byste potom udělali jenom 90, tak oni vám hlavu neutrhnou, jednou tu žádost máte udělanou. Takže my půjdeme a i když budete chtít udělat jenom 5-10 kW, stejně jděte sem na 50. I když budete chtít udělat 20, 30, 40 kW, ne 50, přesto jděte na 50, prosím. Ať to máte posychrovaný a zabukovaný, a nikdo v ulici už vám ty e, kilovaty nevezme. V tuhle chvíli může ve vaší ulici někdo klikat na stejný formulář a dopadne to tak, že on klikne o dvě minuty dříve a oni vám řeknou, ne, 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 pro vás už tam máme jenom 10 kW, protože váš soused si minutu předtím vybral 30. Jo, a vy už neuděláte nikdy v životě 50. To by tam stejně museli zaplatit, aby posílili aby posílili trafo a to je veliká částka na posílení trafa. Tak, jaký bude účel výrobny? Pro vlastní potřebu nebo sdílení, anebo chcete prodávat elektřinu? Samozřejmě vy ji budete prodávat, ale ne z licencí ERU, ale vy si tam kliknete, pozor na to, tady musíte kliknout pro vlastní potřebu a sdílení. Už sdílení je vlastně prodej, ale to oni tu nezmiňují, tak aby jste hned spadli k Eru, takže pozor chyták. A už jsme tady, a výrobna do 50 kW pro vlastní potřebu z přetoky do sítě. Vidíte, tady už to napsali jako chytře, když jste se proklikli teda sem, tak už vás jako je to tedy z přetoky do sítě, protože lidi jim pak zvedají telefony a zase oni jsou naštvaný. ale tady, proč nenapsali z přetoky do sítě tam před tím kliknutím? Protože chtějí, abyste si klikli k Eru a abyste platili z toho daně a dělali tyhle a tyhle další věci. Tak, jedeme dál... A tady je nějaké povídání k tomu, že podle zákona z roku 2005 může zákazník provozovat výrobnu elektřiny s instalovaným výkonem do 50 kW, pokud je připojena s přenosovou soustavou nebo s distribuční soustavou, a pokud není ve stejném odběrném místě, to znamená ve vašem sloupku, kdybyste si ještě připojili jinou výrobnu elektřiny, tak už vám to neprostě nepovolí. Pouze na základě, protože byste si udělali 25, a, a pak zase ještě, nebo eh, udělali byste si ještě jednou jednu a další a další. Já to mám trošku jinak. Já mám totiž dva sloupky od sebe vzdálený zahradu a barák 150 metrů, tím pádem já tam mohu žádat, jenže bohužel v téhle ulici u mě už nedali více jak 60 kW, tak já jsem si 50 kW dal na barák a 10 si dávám na zahradu. A budu čekat, Jestli se tam nerozšíří možnost amper a pak si ji můžu rozšířit zase podle tle těch kroků, které tady máte, protože tam jsme četli i na začátku, že chcete rozšířit. Kdo z vás by chtěl rozšířit, tak jděte tím krokem rozšíření. Jo? Pouze na základě uzavřené smlouvy o připojení, která zahrnuje i připojení výrobny elektřiny. Elektřina vyrobená výrobnou bez licence je primárně určena pro spotřebu daného odběrného místa. Jedná se tedy o to, že na tohle dostanete tu dotaci, těch 200 tisíc, protože vy primárně chcete všechno zdělávat pro sebe a to, co přetejká, samozřejmě dáte i ostatním k zužitkování, ale vy to vlastně prodáváte. Ale bere se to jako, že primárně, že si to odebíráte vy. Ať se jedná o rodinný dům, garáž, halu, sídlo nebo provoz. Já tam mám napsanou garáž, takže to je v pořádku. Nebo provoz firmy. Pro provozování takového zdroje nemusíte. Nemusíte vyřizovat stavební povolení. Máte jednodušší výstavbu. Nemusíte se řídit licencí energetického úřadu. A dále nemusíte vyplňovat výkazy z OTE. jo, To jsou hrozně. To většinou mají ty, co mají vodní elektrárny, takové většinou jakoby skličující věci, které vás v dohánějí. Pro podání této žádosti budete potřebovat tyto údaje: smlouva a technické, a to je osobní a technické údaje: jméno, příjmení, datum, pokud máte ičo, datum narození nebo ičo, adresa trvalého pobytu, sídlo firmy, EAN, ten EAN je důležitý a můžete si ho už vyžádat teď. Prosím vás, abych vám poradil: vyžádejte si, jděte na stránky distribuce a dejte žádost o EAN. Tam se taky proklikáte a ten EAN vám z toho vypadne. Oni vám ho zašlou, jo, konkrétní email a telefon. A pak potřebujete, k... ještě teda kliknu nahoru, aby jsme dojeli, jo, je to všechno. A pak, co se týče technické údaje výrobny. Je požadovaný instalovaný výkon, kolik chcete vy napíšete: 50 kW, požadovaný rezervovaný výkon 50 kW, způsob připojení výrobny na tři fáze druh generátorů v případě fotovoltaické výrobny jedna o střídač, takže střídač nějaký si vyberete 50, jakýkoliv stejně, když to tam bude vám firma zapojovat, tak vám tam šlehne nějaký a zapíše ho tam. Kapacita baterie, pokud budete dávat baterky, tak i kolik přibližně baterek, můžete si dát třeba 100, 200, 300 kWh. hodin. A tady technické údaje o odběrném místě. Velikost a počet fází hlavního jističe. Vy tam v tuhle chvíli máte třeba 25, já tam měl 50, je to tady. to, 50, ale vy tam napíšete, že pak chcete 80, jo? Připojované spotřebiče a jejich výkon, to všechno tam vypisujete. A povinné přílohy jsou zde. A tady rozkliknete přílohu a už vám tam vyskočí příloha jak, jak, podat žádost o připojení a už jedete, vy si to stáhnete a v podstatě, vlastně, pardon, tady se to nestahuje, vy už normálně jedete, jedete způsobem odklikávání, jak podat žádost, o připojení žádost, podejte formou vyplnění elektronického formuláře, je dostupný distribuci a už tady nový, nový požadavek na připojení, žádost o připojení. Tak vy si na tu žádost uh, uh, kliknete zde a ta žádost vám vyskočí a vy už si ji začnete vyplňovat. Uh, ona ještě nevyskočí, oni vás tam ještě, oni vždycky jako fajn, že aby vás to jakoby unudilo abyste z toho šli pryč. Nové připojení. Ano, chci nové, ne, stávající zatím nemáme. Pokud máte, budete muset kliknout na tohle, dáme nové připojení. Chceme v hladině NN, nechceme vysoké napětí, chceme nízké napětí. Takže kliknete na nízké napětí a teď se vás tady trvalý odběr, krátkodobý odběr. My chceme trvalý odběr, klikneme na trvalý odběr a už je tady přejít do formuláře. A teď už se vás ptají, to je zase taková na trošičku. Že jsem nový zákazník, jsem stávající zákazník a vytvořit novou registraci. A tím by to vypadalo, že byste měli skončit, ale vy si dáte, pokud e, to je nový zákazník, já nevím, jak bych to žádost o připojení. Jo, nový zákazník znamená, pardon, omlouvám se, to je, když byste měli nový dům, nový číslo a vy si vyděláte jakoby novou, novou připojení distribuce, tak my dáme, že už jsme stávající. A teď vy máte nějakým způsobem buď číslo zákazníka, naleznete ve smlouvě faktuře, nebo máte EAN, o 18 místní kód a nebo máte číslo elektroměru. Jednu z těchto těch věcí zvolíte a už vám vyskočí ten formulář a vy se do něho pustíte a začnete ho vyplňovat. Pokud by vám ani tohle nešlo, napíšete mi, já odevřu ten formulář. Snad se mi to podaří, protože když už jsem zaregistrovaný, tak nevím, jestli mi ten formulář dovolí, protože mi napíšou, jak je možný, že chcete další, když tohle odběrné místo už formulář a potvrzení. Má, ale uvidíme. Když by to náhodou vám nešlo, tak to uděláme. Já se ještě podívám tady. Někde jsem měl pro vás připraveno už potvrzenou smlouvu. Nebudu vám ukazovat svoje údaje a svoje ELNY, ale rozhodně vám ukážu, že mě schválili celkový instalovaný výkon. Neschválili mě 50, ale 49 600. A počet fází jsou 3 a vidíte tady 80. 80-amperový jistič. No a pak jsem v nízkém napětí, charakteristika vypínání je B, no a tak dále, a tak dále. Tadyhle vlastně ta smlouva pokračuje. Nějakým způsobem se vás ptali na to, jaké tam máte doma spotřebiče, jaké topení, kolik to je kW, příprava pokrmů, ostatní spotřebiče, elektromobil, jestli vlastníte a tak dále. A tady, že chcete 49,6, fotočlánkový se střídačem, druh. Druh vlastně toho připojení, nebo jakoby, co to bude, nebude to vodní elektrárna, ale bude to fotovoltaika. A tady už je místo připojení, jistící skříň, hranice, kde mám, kde mám ve sloupku, nebo kde to mám, nebo v baráku. To všechno v tom, v, ty, v tom se ptají, a oni vám takhle tohleto jako smlouva už, a oni vám ji takhle jakoby pošlou k podpisu, vy pošlete a oni vám pošlou datum, do kdy byste měli se připojit na to první paralelní připojení. Ještě upozorňuji na jednu věc, že oni už si berou podíl peněz a berou si 18 900 za to, že budou muset třeba ve sloupku něco udělat a tak dále. A vy byste měli buď 50% z této hodnoty poslat hned na ten jejich účet, a já jsem jim to poslal celý hned, aby, už, aby, mi to co, aby zase oni s vámi trošku jinak jednají, když to pak pošlete. No prostě nějaký poplatky už po vás chtějí. Je to zajímavé, je to úplně na cizí účet, na jiný účet, než má klasicky čes distribuce, takže je to ještě taková nějaká přilepšení k platu, nebo jak bych to řekl, nevím, to je jedno. Chápu je, mají s tím trápení, mají s tím to a potřebují taky nějakou korunu každý, potřebujeme nějakou korunu, když s něčím máme nějaký Nějaký čas a nějaký výdaj. Jo? Takže, přátelé, to by bylo k tomuhle druhému bodu eh, asi tak všechno. Eh, budu od vás teda chtít, abyste mi jakoby na ten mail napsali Jindřichu dotazník vyplněný a zaslaný, a pak už budeme čekat na to, eh, kolik vám dovolí, a mezi tím dopočteme tu vaši střechu a tak dále. Ale byl bych hrozně rád, abyste mi natočili pětiminutový video v podstatě z hlediska toho, jak, ta vaše střecha vypadá, co se s a tak dál, aby třeba mohli nahlídnout i ty ostatní a mohli kouknout, neříkejte tam vaše jméno, odkud jste, nic takového, jenom natočte, ahoj Jindřichu, já jsem Kamil a tadyhle a tadyhle mám panely a tadyhle a tadyhle bych chtěl střídač a tak dál, ale trošičku klidně můžete tam něco, vidíte, tady mám můj podpis a když jsem to podepsal 22. 20. 2000. 23, no a tím to vzniklo. Takže to je za mě v tuhle chvíli všechno. Doufám, že vám to, to jako vyhovuje tyhle ty rady a určitě spěchejte, ať nepropásnete těn, těch 40 tisíc, o který už snížili tu, tu dotaci. Tak se mějte fajn a určitě uh, už se budu těšit na vaše nakreslený. nakreslený střechy, po případě jakoby rozepsaný, co kde máte, anebo úplně lepší udělejte video k tomu formuláři a my ho zpracujeme a vysvětlím, co byste neměli, co byste mohli, co byste měli. Nechci dělat chytráka, ale víc hlav víc ví. Jo? Takže se mějte krásně a díky za pozornost. Ahoj!